Je to vlastně odměna, že jsem jakoby dostal druhou ještě možnost něco dělat a taky přišlo období pochybnosti, k čemu to vlastně celý je, má to celý smysl. To je ten Jako tvoje takzvaný zpráva. digitální svět, který zmiňuji v tom Mikádu, že jsem postaru, protože ono to ve finále vlastně je pořád stejný. Čili já mám Skandinávii strašně rád, protože tam už jsem to zažil i v Holandsku, kde třeba lidi nemají záclony. Že jim vůbec nevadí, že někdo vidí, soused vidí, kam jde v trenýrkách do kuchyně. A to je jedno. Prostě ty rozdílnosti. Vítejte u dalšího rozhovoru v sérii podcastů Magnoli Universe. Já jsem Tonda Parma a dnes je mým hostem zpěvák, hudebník a skladatel Michal Hrůza. Ahoj Michale. Nazdar. Já začnu, když vidím, jak se hezky usmíváš. Já jsem zaznamenal, nejenom v poslední době, ono je to s tebou spojený už dlouho, ale že ty tak jako kdyby si ostentativně tím, co říkáš, jak se projevuješ, v soukromí, v práci, jaký tvoříš věci, jako kdyby si ostentativně chtěl být pozitivní. Skrytě. Někdy skrytě, někdy neskrytě. Když si poslechnu třeba tvoji novou písničku Mikado, tak vlastně jsem si říkal, pro mě je to takový až jako pop country, tak jsem si říkal, jako jestli už to není jako už jako až jako do nadsázky, jako za každou cenu být pozitivní, ale v tom dobrém slova smyslu, jo. Tak se chci zeptat, co tě k tomu vede. To je strašně komplexně obtížná odpověď, protože on ten pozitivismus je stejně jako třeba u filmu ve scénáři prostě dobrý happy end, jako dobrý konec. A logicky my, říkám obecně množné číslo, my lidé, kteří cítíme věci, tak logicky už si tím záznamem té špatné emoce z čehokoliv si vlastně zpracujeme a hledáme tu cestu ven a je prostě pak mnohem víc uvěřitelný, když ten v mém případě posluchač slyší v té písnice jakousi zkušenost, že nebylo všechno vždycky úplně v pořádku, ale tam ten světýlko na konci tunelu nějaký je. Takže v tomto smyslu si myslím, že je lepší tam ten někdy i skrytej optimismus mít, protože já jsem třeba udělal kdysi dávno desku s názvem Noc a následoval Den. A to bylo, byť to vyšlo, já nevím, asi 2 roky od sebe, tak na té noci jsem popisoval čistě bez toho optimismu, bez toho happy endu, ty příběhy jednotlivých lidí. A naopak v tom dnu zase jsem to postavil na tom, co je nejčistší a nejsvětlejší mezi námi lidmi, a to je třeba. A ten obal, ten buklet kreslili naše děti kapelní, což nikdo třeba nevěděl, ale to prostě jak chodí děti s těma výkresama ze školky, tak já to prostě bylo úplně geniální ke každé písnice přidat ten výkres, obrázek, co dělali děti, a to byl ten Den. Čili jsem zastánce happy endu, i když ho tam člověk nemusí úplně ukazovat naplno, stačí tam jenom, když je tam trochu cítit ta cesta. Že existuje z každého problému nějaká cesta ven. Já jsem si totiž, já jsem nabyl dojmu, že je to tak trochu i jako navzdory tomu, jako že jsme obklopení neustále nějakou negací. Protože dneska, když se podíváš do médií nebo do toho, jak, jako, o čem se lidi povídají a co způsobil fenomén internetu, tak vlastně tou negací jsme úplně prostoupení. Takže jsem měl dojem, že to je i taková jako. To je ten jako takzvaný digitální svět, který zmiňuji v tom Mikádu, že jsem postaru, protože ono to ve finále vlastně je pořád stejný. Akorát, že když v době, kdy ještě se nekomunikovalo pouze tímto způsobem, tím v tom digitálním světě, tak prostě se, kde mohl někdo říct svůj hloupý názor? Nikde to nemohl říct a najednou to jde. Takže mě třeba baví, já jsem čtenář takového toho nejčtenějšího, abych nebyl konkrétní, serveru, což jsou v podstatě noviny, kde si každý den to prostě otevřu a podívám se, co je. A říkám si, nečum na ty diskuze. Ale já už jsem si v tom našel jakousi oblibu, že tam jsou fakt lidi, kteří. Vlastně to až perverzní. No, ale spíš jako konstantně, tam jsou vlastně dvě hádky, že takhle tam to bylo horší a tohle to je ještě horší. A že to je vlastně strašně vtipný,
že vlastně ty lidi vůbec nevědí, že oni mají možnost tu svoji žluč, to zlo, jako vyjádřit. A občas se tam mezi ně dostane člověk, který jako chce jenom napsat svůj názor a okamžitě ho semelou. Čili ta dnešní doba je vlastně pořád stejná, akorát ta forma komunikace mezi lidma je jiná díky všem těmhletěm sociálním sítím, ale principiálně to je pořád stejný, akorát protože už ve druhé světové válce byla propaganda strašně důležitá, že? Takže tenkrát bylo důležitý, co, jak se točily ty první filmy, že? V těch 30. 40. letech začaly se psát ty novinové články a dneska ty média obecný, to znamená ty velký jako deníky, jsou samozřejmě pořád důležitý, ale už existují i ty alternativní platformy, takže se musí, teď mluvím třeba o generaci našich dětí, se prostě musí naučit, aby to zvládli, aby nebyly pohlcovány zbytečnýma informacemi. Se musí naučit prostě vnímat, že něco prostě je nedůležitýho a něco je důležitýho a to je někdy těžký i pro ty rodiče rozpoznat, co je vlastně jako v pohodě a co je úplná manipulativní blbost. No. My jsme tady vlastně s jiným hostem narazili na to, že jediná asi cesta nebo obrana proti nejenom dezinformacím, ale vůbec jako tomu všemu zaplevelenému mediálnímu prostoru je prostě poutouha potřeba se vzdělávat, což je prostě bolestivá cesta. Je to jedna z cest. Třeba úžasná věc na to je humor. Teď přece i v době té šílené normalizace, teď tady vzniklo prostě úžasné divadlo pánů Smoljak, Svěra, že filmy, prostě oni to dokázali zamaskovat a lidi se strašně bavili a mě hrozně baví třeba i, jak jsme se bavili o tom Mikáru, kde jsem byl poctěn, že nám tam hrál na banjo Ivan Mládek. Teď vlastně takovýto country show, ty bylo už 90. leta, ale za toho bolševika on si jel to svoje takový country, občas jako legrační, úsměvný, ale nikdy v tom ten bolševik nerozpoznal to sdělení, který tam byl pod Prahou. Takže já si třeba Ivana Mládka strašně vážím a jako dítě jsem to jako slyšel, říkám, tak jako co, proč se to těm rodičům líbí, oni jsou nějaký divný, dneska přece jde úplně jiná hudba, že jo. Až teprve zpětně mi došlo, jak v tom vymezeném prostoru, kterém mohl působit, tak nejenom, i to je forma toho humoru, kdy vlastně ten smích si udělá legraci ze sebe, ale v podstatě tím udělá i, poukazuje i na nedokonalost těch rádoby dokonalých. No. Mimochodem zrovna dneska jsem nějaký internetový diskuzi čet, že si podved posluchače, že Mládek té písnice jenom hraje. Tak tam jsou asi dva nebo tři lidi, kteří jako tě tam hejtují. Ale to je v pořádku, protože tam se používá to slovo feed. A tak já vlastně mám, už přes 20 let mám smlouvu s velkým vydavatelem a to, že prostě natočím třeba video, tak to musí jít přes tu materskou společnost do Londýna, ty to pošlou do Čech a samozřejmě jsou to obchodníci, čili napsat tam feed Ivan Mládek, někdo může chápat, jako, že tam jako je ten Ivan Mládek, ale jak to, že tam není v tom obrázku. No a my jsme ho samozřejmě chtěli, jenomže pan Ivan Mládek prostě už je mu 82 let a teď všechno točíme trochu na koleně ty klipy, že jo? Takže teď ho tam jako mít. Takže jsme to udělali takovou poloanimací, že to je, vlastně to vychází z té lokomotivy Mikado, která opravdu jedna jediná tady stojí v Lužní u Rakovníka v depu parních lokomotiv. Tak nám otevřeli ty dveře, aby to vypadalo jako, že to je venku, protože se to točilo v lednu a ta mašinka by mohla vyjet, tak se musí vytopit a to je prostě velmi nákladný, ale i tak jsme byli šťastní, že jsem si do té mašiny vlez a já jsem z nádražácké rodiny, že? Takže to prostě bylo pro mě jako wow, mašina skvělá. A teď jak je to tam malinký, jak tam ten topič a ten strojvedoucí Fíra jsem mu říkal, že tak jsem všechno musel zvládat a tam jsme točili a pak to rozpohybovala úžasná holka, která prostě se věnuje té grafice, jedna z mála lidí, který rodačka z Prahy se odstěhovala do Brna, protože prostě mně vypadlo to jméno, jak ona se jmenuje. Protože já jsem ji vlastně nikdy neviděl, jenom jsme se jako komunikovali před těma třema, čtyřma, pěti měsícima. Takže teď nevím, jak se jmenuje. No. Ty jsi přednedávnem v nějakém rozhovoru, někde jsem zaznamenal, nevím přesně kde, tak si řekl, být šťastný je vlastně snadné. Jak jsi to myslel? To mě taky zajímalo.
No my jsme totiž, já jsem byl na jednom rozhovoru, kde přede mnou byl člověk, v podstatě kněz, a on dostal otázku, co je jako, nebo co považuje, abych to neřekl úplně nepřesně, ale on vyzdvihnul, že největší jako úžasnost nebo to štěstí, tak považuje svobodu. A na to já jsem reagoval, protože jsem dostal tu samou otázku, že svoboda je strašně důležitá, ale nevím, jestli bych ji zařadil na první místo. Pro mě by to byla ta láska. Protože láska neznamená jenom, že se na někoho zabouchnu, ale láska je vlastně i pochopení a dokázat se naučit, což taky občas zmíním ve svých textech, že naučit se mít rád i tu bouři, která ten klid nechce. Jo? A takže tím jsme jako řešili, co je víc, jestli svoboda anebo láska. A ono se to totiž nevylučuje. Samozřejmě ideálně kombinace obojího. A ta tvoje otázka štěstí, jak to přesně bylo řečeno? Ty si to... No ty si... že... bylo to v kontextu, že prostě jsi šťastný všichni... a že jako můžeme být šťastný. No to samozřejmě můžeme, ale to je na hrozně dlouhou rozvahu, rozbor, protože štěstí je stav duše. A teď mě napadá, prostě už mě napadlo 5 nějakých přísloví. Jako sytý hladovému nevěří. Takže když má někdo hlad, tak se prostě fakt nají a má pocit štěstí. Pak bylo třeba zjištěno, že nejvíc jako toho hormonálního, endorfinálního, nevím, jak to přesně pojmenovat, že největší štěstí je, když člověk potřebuje hrozně dlouho čůrat. A pak se to konečně stane. Takže ten tělesný stav jako že to je snad jako na nějakým podivným měřáku to bylo měřený, že to je snad jako největší pocit těch prvních 3 vteřin, kdy to jako konečně člověk se může vyčůrat. Takže to je strašně široký spektrum. Zažili jsme to před natáčením. No. Ale tam to bylo ještě doplněný velmi směšnou, a toho nebudu říkat, protože to jsi říkal ty, že o tom záchodě, že tam někdo je a že kdybych měl pocit, že to tam jako není v pořádku, takže to bylo proto, že tam byl někdo jiný. Někdo tam byl, koho neznáme, a prostě nám to tady dneska. A to je taky součást toho štěstí, že člověk o tom přemýšlí, jako, jestli to je jako vtipný nebo není, a pak mu to vlastně přijde, že to je vlastně hrozně roztomilý, a tak se mi udělalo tak jako asi na pěko vteřinu, jsem měl pocit štěstí, že jo, je v pohodě ten člověk, Tonda. Mně nepřekvapujou, protože sám mám velice pestrý život, takový věci, jako že jsi byl výhybkář, že jsi byl kopáč, že si mám dojem, že si prodával žrádlo pro kočky a psy jeden čas. Ale co mi nejde do hlavy, když jsem se tak jako trošku vrátil do tvýho mládí, že takový optimistický pacifista vystudoval vojenskou školu. Jak je to možný? Jak se to stalo? No stalo se to tak, že mně bylo 13 let. No, bylo mi 13 let. Já jsem ten narozený úplně na konci prázdnin. Takže jsem šel, první den mě bylo 6 a šel jsem do první třídy. Uh-huh. Takže logicky v té osmičce, protože tenkrát se vycházelo z 8. třídy, mě bylo 13 let. A protože mý rodiče byli tehda rozvedení, tak po nich chodili takový ty lákači, ať už to byly, nejdřív chodili ty do těch hornických oborů, aby děti chodili jako kutat uhlí, že to prostě výhodný, že tam bude mít to. A to jsme teda věděli, že samozřejmě to tam fakt nechceme být horníkama v tom věku těch 13 let, ale pak tam přišli tady ty vojáci a že nás lákli do těch vojenských škol a my jsme taky přesně věděli, že to v žádném případě to je prostě takový divno, fuj. Byl to rok 85. A najednou ten jeden náborář z okresu furt chodil za mojí mámou a furt ty vysvětlil, že to bude dobrý a blablabla. A já v té době hltal takový ty knížky o těch pilotech z RAF a lepil jsem si modely všech těch Spitfireů a tohleto. A tak jsem prostě nějak jako podlehl a šel jsem udělat přijímačky, bylo to teda vojenské gymnázium, čili osnovy byly úplně normální gympl, akorát se tam chodilo v těch uniformách. Mně to přišlo hrozně vtipný, že poprvé jsem měl domů a mám tu uniformu a všichni se mi smáli. Pro holky to mohlo být sexy. No jasně, ale já jsem pak zjistil, že vlastně se tam musím vrátit po těch 3 týdnech. A já jsem říkal, sakra, já už tam být nechci. No a já jsem na tu vojenskou školu šel na konci srpna 85 a bylo mi 13 let. Takže jistě v dnešní době, kdy
ty naše děti už chodí do 9. třídy a pak fakt nevědí, co budou, tak hodně na ty gimply a na takové ty školy, kde mají furt ten čas to jako vymyslet, co by mohli, nemohli, odolat tomu tlaku těch rodičů. Ty bys měl být doktor a ty bys měl truhlářit a prostě být. No, mají prostě více času a ta naše generace vlastně už takové zásadní rozhodnutí bylo ve 13 letech. No. Takže já jsem tam teda nastoupil v těch 13 a záhy jsem zjistil, že to nejsou ti vojáci, o kterých jsem čet v těch knížkách, co bojovali v Anglii a najednou jsem zjistil, že zaprtěle, co s tím mám dělat, jak se tam dostat. No a nebylo to vůbec jednoduchý. A pak jsem měl velký štěstí, že jsme tam dělali, ve druháku jsme dělali paravýcvik. To znamená, že jsme fakt sedli do té anduly a vyskočili jsme s tím parákem. Takže jsi to zažil. Já jsem to zažil, ale tam byla úžasná věc, že jsme museli mít potvrzeno od doktora razítko, že jsme jako schopní skákat. A já tam byl takový zoufalý depresman z toho, že tam prostě jsem. A já do dneška nevím, jak se ten pan doktor jmenoval, ale byl ve vojenské nemocnici v Brně. A on mi tam říkal, se na mě díval, ale říkám, hele, ty jsi takový nějaký, ty tam nechceš, já chci pryč. A on normálně sfalšoval lékařský posudek, že mám prostě špatnou páteř, nejenom na padák, ale že by doporučoval, abych vůbec jako do té školy, jako, že bych radši, aby přešel do normálního gymnázia. A já říkám, ty vole, super. Nebudu tam se platit, protože to bylo, tenkrát stál rok 5 000 korun, což by bylo pro mě jakožto chudýho. Tak to je dneska 50. To je dneska 50 a vlastně, no to je jedno. Nicméně, ono se to nakonec zvrtlo a přestože to vypadalo, tak jsem tam musel zůstat ještě další 2 roky až do toho 89. A tam pod tím maturitě, kdy jsem musel vydržet tu maturitu, ať aspoň něco mám, protože oni trestali lidi, kteří odešli, tak jim prostě jako nenechali mě vystoulat střední školu. Takže já po té maturitě na jaře 89, byť jsem se pak nechtěně dostal ještě na pokračování vysoké školy dopravy a spojů, já jsem říkal, já tam prostě nechci. A já jsem prostě na tom jaře, nebo v červnu 89, jsem odešel a ještě mě vlastně v té době to bylo jako, že jsem zradil, takže jsem dostal, že nejsem jako socialisticky naladěný, takový ty blbosti. Ale já jsem vlastně, až zpětně mi došlo, že celý ty 4 roky na tom vojenském gymnáziu mě naučili vážit se té svobody. A tam jsem začal utíkat z té reality tím, že jsem si začal vytvářet ty příběhy, ty písničky. Tam vlastně to celé začalo. No. Takže byť to bylo strašný v tom věku, tak jsem si o tom teď přinesl tu schopnost vidět věci a předělat je a umět o nich říct v těch 3 minutách v té písnice. Tam to celé začalo. Takže takhle jsem se tam dostal nerád, ale z každé špatné věci se můžeme i poučit. Já jsem zaznamenal před x týdny, kdy jsi na svých sociálních sítích, předpokládám, že jsi to psal ty, že jsi jako hezky ulevil ve smyslu, tak jsem si vyboxoval volno a jedu na výlet. A ty jsi tady předtím zmínil tu svobodu a ono z toho, co jsi tam napsal, a jako v našem věku už nejsme patetický, takže já si to, nebo aspoň většina z nás není, takže jsem si to přečet jako, že se fakt strašně těšíš někam vypadnout. Nejsem si jistý, jestli jsi tam byl úplně sám nebo ne. Mm-hmm. Ale vzal si auto přívěz a jel si na Gibraltar, mm-hmm. pokud se jo. dobře pamatuju. To cestování je vlastně takový ekvivalent ke svobodě. Mm-hmm. Tak jaký to bylo? Strašně zajímavý, protože myslím si, že lidi, kteří se věnují tomu, čemu já, se někdy potřebuji od lidí odpočinout, aby nabrali ten dech. A mě hrozně bavilo sednout do auta a jet. A ty jsi úplně sám? Já jsem úplně sám. Jo. A to je taková zvláštní, proto někdy se o mě tvrdí, že miluju ten sever, ale tam to je přesně ten kraj, kdy vlastně člověk jede prostě Norsko, Švédsko tolik ne, ale Norsko Tromso, to už je za polárním kruhem, za Narvikem. Pak se toho využilo i na ty Špicberky, že jsme tam pak jeli natáčet. Byl jsem poprvé, tuším, loni ve Finsku. A
kdysi jsem napsal text písnička Rovaniemi, tak jsem tam prostě musel jet a vzal jsem tam rodinu a bydleli jsme tam v těch opravdických dřevěných domečcích a byl tuším říjen, konec října, nevím, prostě tady bylo 20 a tam už napadl trošičku sníh a bylo to úplně skvělý. Ale zároveň taky se někdy stane, že se seberu a jedu úplně na opačný kout. A takhle jsem prostě otáhnul ten karavan a jel jsem do městečka Tarifa, který je ještě pod Gibraltarem. A bo tam je úžasná cedulka Afrika 15 km. A vy tam přes tu gibraltarskou úžinu vidíte fakt ty hory toho Maroka. A já jsem tam jel 3 dny. Ono se to zdá hrozně skvělý, ale ten karavan je... není to nic jako velkého, ale je to vlastně vozejk, jo, přívěz. A nejvyšší povolená rychlost 100 km a teď jdete a najednou zjistíte po těch 3 dnech, že už... A já jsem tam přijel do té Tarify, kde jsem už byl předtím a nechal jsem ho tam a říkám, já už se to vyčistilo, já už chci zpátky okamžitě domů a zase tady ten karavan potáhnu, tyjo, to nedám. Bylo to 3200 km přes Bordeaux, takže ty Pyreneje se objíždějí ze západu, dají se i z východu Pyreneje. Jak jste ho dlouho? 3 dny tam a 3 dny zpátky. A říkal jsem, já to nedám prostě, já to tady nechám. Tak jsem ho tam nechal, protože každý, kdo má karavan a nechá ho v kempu, tak za to platí. A tam ta cena byla 200 euro na měsíc, ne 100 euro na měsíc, což je 2400 korun z měsíčně. Říkám, to je super, co se klidně můžu přijet a mám tady kde být, jo. No, akorát jsem pak zjistil, že tady ta cena platí jenom do dubna. A pak už je to úplně na jiný čísla. Tak jsem ukecal našeho úžasného basáka, který kromě toho, že hraje, tak je velmi emotivní člověk a pořídil si různý kamery a má doma střižnu. Hele, jedeme natočit klip. A koupili jsme si za 3400 korun zpáteční letenku tam a zpátky Malaga. Prostě krásná cena. Jasně. Malaze jsme si půjčili nějakého Fiatka na letiště, jeli jsme tam a natočili jsme tam klip. A já jsem si řekl, že vlastně ten karavan musím otáhnout. No ale tím, že jsme tam byli tím letadlem, tak jsem jenom zaplatil zase tu částku a jel jsem tam potom po třetí a přitáhl jsem ho zpátky do Čech. Takže stejně jsem se tomu nevyhnul, ale abych pochopil, že výhoda toho mít tam ten karavan byl ten, že jsme tam natočili videoklip. A ten videoklip jsme točili 3 dny. A ještě není hotový, protože Pavel je tak strašně, strašně dobrý kameraman, že tam točil prostě záběry, které by nikdo nenapadly. Že šel prostě do vody a točil ten hrad, který je nejjižnější stavba Evropy, pěvnický, tak ono točil z toho afrického směru a pak tam měl sebou dron, takže já jdu po pláži, teď ten dron letí nade mnou. A je tam písečná duna, která tam nafoukala ze Sahary a tam jsou záběry, kde já lezu jako po té duně a vypadá to, že jsem na Sahaře. Prostě hrozně moc jsme se tam vyblbnuli, ale klip ještě není venku. Hele, protože písnička není venku, promiň. Jasně. Já jsem o tobě několikrát slyšel, že jsi Severan. Já se přiznám, že nevím, jestli je to tvoje přezdívka, protože tak daleko jsem nebyl. Ale... Na severu jsi nebyl? Moc ne, část Skandinávii vůbec neznám ještě, ale bohužel. Ale co se chci zeptat, většinou je takový ten trend jezdit za tím sluníčkem a jezdit jako do úplně jiných destinací, si odpočinout od Prahy, od práce, od všeho. A znamená to, že tak jako třeba lidi, jako jsem já, dobíjí tu sluníčko, tak tebe dobíjí ty temnější noci a chlad? Nebo no, tam vůbec nejde o tu noc. Tam jde o to, že tam je člověk jakoby strašně v klidu. A přece jenom miluju Chorvatsko, ale jako... On se říká, že tam je tiší ticho. No tam je to takový, že člověk má prostor sám pro sebe. A já jsem třeba vytáhl děti loni, protože tak co by si spřála, dceruško milá? Já bych chtěla do Legolandu. Říkám, jo. A Lego to je úžasná stavebnice dánská. Ano. Byť mají pobočky všude po Evropě, ale ano. Ten dánský Legoland, to je prostě úlet. No tak jsme jeli. A tatínek řekl, že má vlastně ten karavan, tak jsme si ho koupili, objednal jsem kemp, tak asi 100 kiláků od toho města, kde ten Legoland je, tak jsem tam zaparkoval s tím, že děti teda budou spát v karavanu, já si lehnu do auta nebo nějak to tam. A dostali jsme i chatku, takže já jsem pěkně si hověl v chatičce, děti se tam hráli, bavilo je to, byli jsme tam asi na 5 dní.
Ale vůbec ta cesta. Já jsem si vždycky přál přejet ten most, který vede z Kodaně, z Dánska, přes tu úžinu do Malmé. A to je prostě, vy tam jako najednou jste a vidíte to. Čili já mám Skandinávii strašně rád, protože tam, už jsem to zažil i v Holandsku, kde třeba lidi nemají záclony. Že jim vůbec nevadí, že někdo vidí, soused vidí, kam jde v treninkách do kuchyně. A to je jedno. Prostě ty rozdílnosti. Já jsem si pak uvědomil, že vůbec se nechci stylizovat na jeho úroveň, ale Karel Čapek měl ty cestopisy, že? A tam vlastně popisuje, jak se ty lidi mezi sebou chovají, ty listy ze Španěl, nebo jak to bylo. No a tak mě to prostě hrozně baví jako pozorovat ty rozdílnosti a sever mě strašně baví. A ještě možná, že když jsem byl jednou v Kanadě, Ontario, se ženou, tak samozřejmě poznali teda já úplně jako jasně, že nejsem Kanaďan, protože tam se mluví anglicky, takže poznali, že nejsme jako místní a tak si typovali. Tak vy jste francouzská a vy jste Fin? Fin? Já vůbec nevím, jak vypadá Fin, ale takový ten trošku bambulovatý. No, jak vypadáš ty? No mě taky nehádej, že jsem Čech. Skoro nikdy. No trošku Frantík tam bude. Nevím. Excuse moi? Já mám spíš jako italský nějaký předky. No tak je to podobný. No. Ale když se, no tak jsem Parma. Ale a jo vlastně, to je ryba, že jo? No já taky, mimo jiné. Ještě poslední věc k tomu cestování. Když se bavíme o té rozmanitosti a o tom, že vůbec to cestování je nejenom svoboda a klid, ale poznávání jako jiných mentalit. Ty jsi byl v Emirátech. Já jsem zaznamenal někde, někde nějaký jako festival, nevím přesně, co to bylo. Byl tam i nějaký fotbal snad. No to bylo mistrovství světa v Malé Kopane. Aha. Já jsem si říkal, jak se stane, že český muzikant jede na festival do Emirátů. No my jsme tam hráli Češi, že? Jo. A když mluvíme o té rozmanitosti, tak tam mimo jiné je velký střet toho bohatého a chudého světa. Jak to na tebe? My jsme nebydleli v Dubaji, byť jsme měli jeden den jako výlet, že jsme tam zajeli do té Dubaje. A je to jiný svět v tom smyslu, že tam prostě jezdějí lidi z Indie, Pákistán, to, co je prostě naproti přes tu vodu. A oni tam fakt jako pracují. A popisoval mi to kluk, který nás tam pozval, že třeba neuznávají vůbec evropský řidičák. Jo. A že tam je strašně nízká kriminalita, protože tam prostě ty lidi se fakt nekrade se tam, jo, takže a bylo tam, fakt to nestihnu říct takhle rychle, ale třeba tam není kanalizace, protože to je samozřejmě arabský poloostrov bez deště a my jsme to chytli zrovna, že tam pršelo. A oni, ta voda zůstávala na té podlaze, na těch chodnicích, byly kaluže, který nemají kam, tam není kanál, že jo, takže to tam prostě je. A bylo to velmi zajímavé, protože oni tam prostě jsou ty dvě hlavní muslimský, tam jsou ty šítové a ty druhý. Jeden nosí ten, jo. No víme oba, mám taky okno. Sunnité a šíté. A oni jsou takový, jako, že tam jako víceméně každýho tolerujou. Bylo tam třeba, před tou Dubají bylo sídliště, kde bylo asi 10 těch budoucích polomarakodrapu paneláků a neměli okna, protože prostě nejsou lidi, nebo nevím. Je to hodně taková investiční věc a oni jsou takový, nejsou nějak jako extrémně proti jiným náboženstvím, takže tam prostě bylo hodně lidí, Evropanů, no ale třeba na pláži my jsme byli kousek asi 80 km od té doby, tak jsme tam měli takový hotel tam byl a my jsme byli naproti tomu hotelu v takovém penzionu a chodili jsme na tu pláž a stejně prostě pozná, nebylo tam moc lidí, ale poznali jsme, že některý lidi jsou prostě jako odkud jsou. Konkrétně prostě jsme poznali, že tam byli Rusové. A nechci je odsuzovat, protože tam prostě se koupali, ale úplně ten jiný způsob zase chování a je paradoxní, když člověk je mimo Evropu, tak najednou rozpoznává rozdílnosti drobný v těch národních jako povahách, kde ty lidi jsou v tom vychovaný a no, takže tam se člověk trošku naučí vnímat věci, které si třeba vůbec neuvědomuje, když je v tom prostředí jako stabilně, no.
A bylo to moc hezký a hráli jsme tam u příležitosti mistrovství světa v Malý Kopaný. A my jsme hráli ten den, myslím, než hráli naši. A teď tam došel agregát. Oni všechno mají, ale prostě nebylo možné nazvučit. Mají sjezdovky. No, jsme to věděli jsme to, a to je sjezdovka, ono to je jako 100 metrů, že? Ale viděl jsem kluziště a tam prostě nikdo nebrusl, protože to bylo malý kluziště, ale prostě chtěli mít kluziště, tak máme kluziště. A to nebylo důležité. Tam bylo důležité, že jsme prostě za to, že jsme tam měli ubytování a jídlo, to znamená snídaně, oběd, večeře, nebo nevím, jestli byl oběd, a hráli jsme tam zadarmo, ale prostě to byl krásných 5 dní, jsme byli, nebo 6 dní. A vidím to na těch různých slavných sportovcích, kteří jezdí Formule 1 a hrajou tenisy, že teď mají turnaj v Dubaji a teď je rutáme. A že to je vlastně strašně zvláštní, když člověk takhle najednou přijde do toho jiného světa. A má chvilku ten čas to tam jako rozpoznávat. No. Takže bylo to zajímavé. A jsem rád, že jsi to všiml, protože to je vlastně takový, že to moc lidi ani nezaznamenalo. No. Moc se o tom myslím nevím. No tak prostě kdyby hráli... No. Kdyby bylo mistrovství světa prostě v Paraguaji, tak kdo by tam nejel zahrát, že? To prostě zajímavost. Já jsem před tím dneškem hodně přemýšlel, protože jsem na tyhle věci citlivý, jestli se tě mám ptát na tu Ostravu. Protože jsem si říkal, že už musíš mít plný zuby toho, jak jsi se o tom bavil milionkrát. A asi nemá smysl připomínat všechny detaily, je veřejně známý, ono to bude 10 let. Mm-hmm. Letos v létě, kdy teda jsi byl vážně zraněn při napadení a strávil si 2 týdny bezvědomí, v umělém spánku. Mm. A zaplať pánbůh si to přežil. Mm. My jsme tehdy zrovna na Colors jeli s přáteli, když ta zpráva vylezla ven a v té branži chodili všelijaký zprávy, byť bylo samozřejmě embargo a na rozdíl od rodiny jsme nemohli tušit, co se děje, tak vlastně ty vyhlídky jako nebyly úplně dobrý. A já se vlastně tě chci zeptat, jestli seš jako takový jako fatalista, který jako si říká, tak se to prostě stalo, něco mi to jako v životě dalo a jde se dál, anebo jestli třeba jsi někdy říkal, že jako začne člověk věřit na zázraky. Je to kombinace obojího. Protože já jsem se pak seznámil s tím panem doktorem starým, který mě operoval. A on byl vlastně z velké nemocnice, z té fakultní ostravské, tak on tam nějak měl nějakou drobnou rozepři a utek. Přesunul se do té malé městské nemocnice, ale pak jsem se dozvěděl od lidí, kteří jsem ani nevěděl, že jsou lékaři, že děti chodí na trampoliny chodili, a on tam chodil jako rodiče, tak jsme kecali. A on pak říkal, po té události mi říkal, no, tě operoval Marian Starý, a to je prostě nejlepší neurochirurg v téhle zemi. Říkám, aha, a jak se tam ocitnul, že jo? A že to bylo tak, prostě, když jsem si pak dával dohromady veškerý věci, které se staly, tak se asi něco stát muselo, něco, že to dobře dopadlo, protože ta pravděpodobnost nebyla až tak velká. Dokonce mi jedna nejmenovaná sestřička po asi 5 letech řekla, že jsem pro ně byl takový jako překvapení, protože nikdo nečekal, že to skončí takhle dobře, že ano, má to drobné následky, že slyším blbě na jedno ucho. Měl jsem epilepťák jeden, pourazovej, asi po roce, takže beru prostě různý prášky na tyhle ty věci, ale vlastně to dopadlo strašně dobře a spíš ten můj vnitřní posun byl v tom, že si člověk uvědomí zaprvé, co je důležitý a co není až tak důležitý, ale nemůžu říct, že ten můj v úvozovkách druhý život je horší nebo lepší, je prostě v něčem lepší, v něčem horší, no. Ale vlastně principiálně už vím, co bych neměl dělat, když, a mám s tím velký problém, já prostě když vidím, že někdo dělá něco divného, tak mám hrozně těžké, jde mi těžce to neřešit. No, ty jsme teď trošku nahrál, já jsem o tom původně nechtěl mluvit, ale ty jsi loni, je to zhruba rok, tak si vlastně pomohl na ulici napadeným lidem
A já tě musím opravit. Totiž no. To nebyly, jako samozřejmě se to stalo, ale nebyly to napadení lidi. To byla prostě moje žena, která čekala na mě a na dceru a najednou jsme vyšli ven a ona, že jí tam někdo napad a tak logicky. A těch lidí bylo víc. No to jsem se dozvěděl až poté, ale já jsem toho člověka viděl, jak utíká, tak jsem ho chtěl jenom zastavit, ale tam bylo spíš zajímavý, těch, já nevím, 3-4 minuty, co jsem za ním běžel, tak jak ten mozek začal pracovat úplně jinak, že to nebylo, ne. Najednou se mi tam paradoxně vrátilo něco z té armády, protože já v té armádě byl skoro 6 let. A já jsem si říkal, tak, teď mě nesmí poznat. A chvíle prostě úplný blbosti. A zalehl jsem ho z boku. Přeběhl jsem silnici, zalehl jsem ho a čekal jsem, až někdo přijede, protože vím, že už těch lidí bylo víc, nebo jsem se pak tam chodili za mnou lidi. No, mě taky napad. A volali jste policii, jo, už jsme ji volali, tak teď jsem jenom čekal, že... A bylo to strašně zvláštní. A pak jsem měl dostat nějakou Velíškovou cenu, ale to bylo byl nominovaný za nic, na cenu Michala Velíška. No. A když mi to říká, to by nikdo neudělal, tak já myslím, že to udělal. Mimochodem, když jsem si představil, jak ležíš, to byl nějaký prý drobnější kluk, tak jsem si vzpomněl na to, já jsem jednou pomáhal přepadený babičce a ve chvíli, kdy přijížděli policajti, tak jsem na pár vteřin byl ten sám nabyl dojmu, že jsem já ten, který chtěl okrást. Takhle. Protože to tak prostě působilo na ty zvenčí. Já jsem takhle, tam lidi zastavovali, koukali, proč tam na něj ležím. A já říkám, ne, on je ten špatný, já jsem ten hodný. A oni, jako... Já jsem vlastně... Je to samý. Já jsem vlastně tohle zmínil z úplně jiného důvodu. Já jsem byl vlastně překvapený tím, že člověk, který prožije to, co ty si prožil v té Ostravě, takže vlastně by se dalo pochopit, kdyby ty instinkty byly opatrnější do budoucna a spíš se člověk podvědomě vyhýbal situacím. To jo, ale tady to je prostě základ. Ty jsi říkal, že máš 4 děti. A teď si představ, kdyby viděl si člověka, který prostě vyhrožuje matce tvých dětí a tamhle se pofalkuje, tak taky bys prostě řešil pragmaticky, ty neutečeš, ty hajzlíku, že jo? Nebo co bys udělal? Já do toho nejdu, já nechci, aby mě zranil. To takhle neuvažuješ prostě. A tam nešlo ho nějak jako neškodnit. Tam šlo jen o to, že... to byla ta zkušenost vlastně, že z toho úrazu necpat se do všeho, co vidím, ale postupovat jako o to, já tady přece nejsem, abych jako se hrál na nějakého policajta, soudce, odsuzovat někoho. Ano, můžu mít svůj názor. A tady to byl tak jasný případ, kdy někoho tak byl blízkýho, prostě. No a pak mi říkala ta holka, když se mnou přijela točit, že jestli se cítí být hrdinou. A já jsem řekl, prosím vás, ne, já nejsem žádný hrdina. A ona, jste, protože to říkají všichni hrdinové, že nejsou hrdinou. Nejsem hrdina. Slibuji, nejsem hrdina. Já se chci ještě vrátit k té stodolní. Mm-hmm. Spousta lidí, který jsem potkal nebo někde viděl v nějakém dokumentu, který prošli umělým spánkem nebo klinickou smrtí, tak často mluví o tom, že si i po letech pamatujou nějaký jakoby dotyk štěstí, který popisujou jako nějaký absolutní uvolnění, nedovedou ho většinou jako namalovat, ale jako něco, kde vlastně v tom stavu, kdy ostatní se o ně strachovali, tak se cítili v podvědomí šťastně. Zažil jsi něco takového taky? Zažil. Tam je zase víc těch rovin. Protože nějaká, nevím, jestli to byl kluk nebo holka, prostě někdo řekl, pojďte na toho Michala každý den myslet v 7 hodin večer. Já pamatuju. No a teď já jsem, jako představ si, když se ti zdá sen a v tom snu jako něco, že se musíš, že to je příjemný, takový milý. A tohle to jsem všechno zjistil až zpětně, asi po měsíci nebo po kolika týdnech. A seplo to. Že jsem se cítil hrozně dobře jako v tom stavu. Takže to opravdu ten přenos energie, dá-li se to tak nazvat, ten fakt existoval. No. A pak ještě jsem si uvědomil, že něco, omlouvám se za slovo, něco tam nahoře je, protože taky jsem, když se obklopuju lidma, s kterýma se můžu bavit i o těch duchovních věcech a bylo mi řečeno nebo naznačeno, že to možná mohlo být taky varování. Teď to udělám trošku kontraslovo, neser se do všeho prostě.
Je to strašně zvláštní a je to vlastně odměna, že jsem jakoby dostal druhou ještě možnost něco dělat a taky přišlo období pochybnosti, k čemu to vlastně celý je, má to celý smysl. Taková ta přirozená pochybnost o všem, co dělám a někdy se mi to vrací, že se prostě musím říct, k čemu to vlastně je, koho to zajímá ty písničky, tak jsem dostal nějakou cenu tady, čemu tak mám tady na skříni, ale já vlastně se necítím nějak jako, a to jsou taky ty vlnky, kdy prostě člověk nemůže jako zůstat sedět a tak je to prostě v prdeli. A to je vlastně to, co mě paradoxně inspiruje k psaní těch písniček, že i tyhle ty stavy má každý člověk a není to žádná ostuda. A taky jsem, nebo chodím do dneška, chodím k různým psychiatrům, který se mnou prostě jenom mluví. My už máme takový, že už se trochu děláme legraci. Jako dokonce mi... Takže chodíš na terapie. No, to jsou spíš takový, dá se říct, že to je terapie, ale chodím do docela náhoda do leteckého ústavu, kam chodí piloti. Takže to jsou asi psychologové a psychiatři dohromady, nevím. A oni jako se ptají, nebo byl tam takový úžasný pán, Slovák, lékař, pan primář, a on šel do důchodu. A on mě řekla jedna známá, řekla, když na tebe budu mluvit česky, tak tě jako ještě jako bere, jako že, a když začne slovensky, tak už je to v pohodě. Tak jsem začal mluvit slovensky a věti, mohli bychom jít i na pivo. Jo, takže on prostě strašně úžasný člověk a ušel do důchodu. A místo něj tam nastoupila nová paní, jeho kolegyně. A já jsem si ji tak jako testoval, tak jsem si říkal, jak tady můžete pracovat, taková krásná lékařka. Ona tak jako, tyjo, co to bude. Nicméně, protože byla doba, hlavně pro nás, že třeba naše generace rodičů, kdyby někdo chodil na nějaké vyšetřování psychiatricky, tak by se styděl za to, že... A on mi taky říkal, že dneska je on, už nevím, kdo to říkal, ale říkal, že dneska je spíš ostuda, když nechodíš nikam, když jako to nechá všechno běžet, jo. Protože přece není žádná ostuda, že člověk někdy neví, co má udělat správně, aby přestalo to, co ho třeba trápí, obtěžuje. Čili je to určitá forma komunikace a taky se dostávám k tomu, že vlastně hudba, dělání písniček je vlastně forma komunikace. Jsou úžasní lidi, kteří dokážou napsat knížku. Píšou to strašně dlouho a tady ta písnička, pro mě to je hrozně jednoduchý, že to trvá chvilku, ale vlastně řeknu ten svůj pocit a je hrozně naplňující, když někdo přijde nebo cítím reakci, že něco podobného prožívá taky. A někdy si s těma lidma i trošku hraju, že tam právě posílám tu ironii. Někdy tam dávám takový ten otevřený konec, aby si to každý mohl jako vysvětlit tak, jak chce. A je to vlastně určitá forma komunikace mé osoby s ostatními. Jaký to bylo? Všichni si pamatujeme, když jsi se musel znova učit texty a používal si čtečku na koncertech a všichni ti drželi palce, aby se z toho vyhrabal, což se zaplať pánbu stalo. Jaký to bylo se na ty, o čem jsem já sám přemýšlel, jako dívat se na texty, který jsi napsal, jestli jako získávali nějaký nový rozměr, nebo nezískávali, protože jsi prostě třeba nepamatoval ten původní plán, jako, jaký to bylo? Tak co se týče textů, tak já vlastně díky tomu úrazu, tak mám zhoršenou krátkodobou paměť. Čili vím, že ty seš Tonda Parma a vím, že máš italský předky, ale to vím, a to je třeba krátkodobá paměť. Ale třeba si pamatuju texty, které jsem psal před těma 10 rokama a já prosichr tu čtečku vozím, i když není vidět, je taková malá, schovaná. Ale teď jsme měli soustředění s kapelou na 4 dny a já tam tu čtečku neměl a zkoušíme 25 věcí, některé jsou staré, některé jsou nové a fakt na ty tři mě prostě ty vlastní texty mě vypadly. A naštěstí tam je, že ještě Honza Vráček zpívá jako druhý, tak tam zpívá taky. Tak já už vidím první slovo a už mi to naběhne. No. Takže tohleto krátkodobá paměť spočívá třeba v tom, že ty jsi mě něco ptal na ty dva rozměry a já jsem ti popsal jeden a pak ten druhý byl, aby už, to už mi vypadlo. Takže, ale prý to je taky i věkem, že
když se ti představí 5 lidí a ty si nepamatuješ 2 z nich, tak to už je ta krátkodobá paměť, no. Jaký je to být ve stejné lajně jako Paul McCartney a skládat? Ty děláš... To nejsem. Seš, protože stejně jako on neumíš noty. A to nás je většina. Skládáš divadelní muziku, filmovou muziku, děláš se symfoniákem, skládáš do Aleluja. Tam jde o to, že já to slyším. Ten můj mozek mi to jako umožňuje, že přesně vím, co tam má, který nástroj hrát. Hraje mi to v hlavě. Ale tím, že jsem neumím noty, tak vlastně v kapele si to řekneme, protože tady hraje Dčko, přejdi na mol a ty dej terci doprava, takhle se to neříkáme, ale nějak v tomto směru. Ale jestliže máte oslovit orchestr, který má 70 členů, tak jim to musíte rozepsat. Že? A to naštěstí v kapele Karel Herman je hudebně vzdělaný, takže on to všechno rozepíše. No? Ale je pravda, že ty melodie mu jako ukážu, nebo on je zná třeba, nebo často je sám to doaranžovává, takže je vlastně spoluautor těch některých pasáží, těch smyčcových věcí, ale mluvil jsem s Martinem Hiblerem, což je dirigent, který má materskou scénu, byť jsme stejně turnováci, on se taky nadělal v Turnově, byť hraje hodně v německém divadle, jako má orchestr. A dostal jsem takhle na veřejnosti otázku, co jsem, jestli jsem jako skladatel, když skládám tu hudbu, jestli jsem textař, když píšu ty texty, jestli jsem zpěvák, když teda zpívám, a jsem kytarista, když jdu na kytaru. A já jsem jako trošku se těšil, že budu aspoň trošku skladatel. On říkal, ty jsi písničkář. Takže správná definice, jsem písničkář. Já se chci ještě v závěru zeptat na jednu věc. Ty máš dcery. Ta jedna bude brzo dospělá. A když seš takový optimista, mimochodem písnička Optimista je moje nejoblíbenější z tvojí tvorby. Pro ty, kteří by nevěděli, tak byla věnována Václavu Havlovi. Tak když se tak díváš na ten svět okolo nás, jako divokej, bláznivej, ty naše děti už nezažijou to, co my jsme zažili v 90. Bojíš se o ně, nebo seš v pohodě a říkáš si, jako každý táta se bojím, aby neudělali nějakou chybu, kterou jsem třeba udělal já. Stejně jako mý rodiče se báli, abych neudělal stejnou chybu jako oni, ale každá ta generace má trošku jiný to prostředí. No. Takže tam prostě nezbývá, než to nejjednodušší, co je, prostě aby ty děti cítili právě tu lásku. Protože i je úplně v pořádku, že jsou konflikty mezi rodičema a dětma. Prostě dneska dcera má zítra narozeniny, tak mě poprosila, jestli by si mohla koupit takovou hru, že to je fakt jako, dobře, tak jsem to udělal, když má ty narozeniny, tak a teď tam jsou ty, jak se tam musí zadat ta karta, všechny ty kódy a pak tam bylo nějaký okýnko, že jestli to chci jako pořád obnovovat, říkám, ne, jo, to já to chci, ne, tak a půjdeš se psem, tady to nebudu poslouchat, jo. A ona pak přišla a vlastně se mi omluvila. Já řekl, já se ti taky omlouvám, protože já jsem tady zapomněl zmáčknout ještě čulík, aby to fungovalo. Čili je přirozené občas mít rozbroje, ale prostě ta láska to celý překoná. Takže bych přál té generaci našich dětí, abych až třeba vyrostou a budou z ní dospěláci, tak aby tu jedinou věc, která prostě fakt platí, je ta normální, mezilidská, krásná láska, protože ten digitální svět, často lidi už ani nejsou schopní jít na kafe nebo pozvat holku na rande a mluvit spolu, že si třeba posílají selfiečku a takové blbosti. To je přirozený vývoj, my jsme taky dělali chyby, čili já myslím, že ta přirozenost nakonec vždycky vyhraje. Doufám. Já jsem se na závěr chtěl ještě zeptat na nějaké věci okolo muziky, ale to bylo tak hezký, co si teď řekl, že já už se ptát nebudu. Děkuji. Moc ti děkuji a přeju ti jako hodně štěstí. Děkuji, Pando. Díky. Čau. Můžete nás odebírat, dostávat pravidelné mailingy, denně se inspirovat na portálu magnoli.cz nebo se propojit na sociálních sítích.